modelky. Natěšený, víš? Co? Těšíš se? Já. A výborně, ještě umíš krásně reagovat. Budeš tancovat, dáš do toho všechno? Já. No, vidíš, jak jsme pokecali, víš? Já. No tak. Takovýhle rozhovor se může moderátorovi jenom zdát. Přátelé, Babiny se to jmenuje a holky fakt tancují od září a to, co vám předvedou, to jste ještě nevěděli, vy? Jo. Se dalo čekat. Not enough.